Kurt Gödel. Už jsem několikrát zaslechl jméno Kurt Gödel, ale kdo to vůbec je? Měl by ho znát? Musím se zeptat Michaela. Gödel, Marku, byl jeden z nejlepších světových matematiků. Gödel vlastně zakódoval jazyk do logického systému. A to byl první krok k vynálezu počítačů. Narodil se před více než 100 lety v Brně a studoval na univerzitě v Vídni. Během vídeňského pobytu formoval teorem o neúplnosti. Gödelová věta o neúplnosti popisuje limity logiky. Vždy budou existovat jisté pravdy, které nelze dokázat. Víme, že Gödel se přátelil s Einsteinem. To bylo během druhé světové války. Spolu chodili na Princeton University v Americe a každý den se chodili spolu domů. Takže zatímco Einstein vytvořil zákony fyziky, Gödel pracoval na zákonech myšlení. Danke. Marku! Ano? Kde jsi? Zákony myšlení? To si jako nemůžu myslet, co chci. Ale můžeš myslet, co chceš, ale systémy, jako je matematika, jsou na pravidlech postavené. A Gödel prohlásil, že tato pravidla ale nefunguje vždycky. Nechápu. Aha. Tak jo, uděláme si malý experiment, ano? Tak jo. Vy taky. Vy počítejte s námi. Kolik je 2x2? 4. 2x4? 8. 2x8? 16. 2x16? 32. 2x32? 64. 2x64? 128. Řekněte nějakou zeleninu. Mrkev. Jak jsi věděl, že řeknu mrkev? Jednoduše, Marku. Mozek používá logiku. Jak číselná řada stoupala, tvůj mozek si podvědomě vytvářel obraz trojúhelníkového objektu. Odpověděl si mrkev, protože má stejný tvar jako matematický postup ve tvé hlavě. Ne všechno je logické. Když například řeknu, tato věta je lež, pokud myslíš, že lžu, pak to ale lež být nemůže. Takže je ta věta pravdivá, ale to z ní znovu dělá lež. Chápeš? No, ta věta je nepravdivá, podle mě. No, ale to zase znamená, že to je pravda. Z toho mi úplně třeští hlava. Říkáme tomu paradox lháře. Jinak řečeno, na světě jsou věci, které prostě nedokážeš. A to je základ Gödelova teorému o neúplnosti. Přesně tak, Marku. A to jsem se ještě dozvěděl, že všechno tohle vymyslel, když mu bylo pouhých 25 let.